europoslanec, který není členem žádné větší frakce, tak v Evropském parlamentu nemůže nic prosadit. A, a může něco prosadit v té frakci? No tak samozřejmě, že ano. Já spíš narážím na to, že v případě, že by byla zvolena co a paní Konečná zestačilo, anebo přísaha motoristé sobě, tak paní Konečná je ve frakci, která neustále ta frakce hlasuje pro migraci, pro Green Deal, pro ty bruselské věci. Co se týče naší frakce Identita a demokracie, kterou vede Marine Le Pen, je tam Herd Wilders, je tam Mateo Salvini, tak je to jediná a zároveň největší vlastenecká a euroskeptická frakce, takže ten hlas pro SPD je klíčový, nepropadne a hlavně v tom bloku můžeme prosazovat ty změny. No, tak co bychom si říkali, ten rozptyl těch kandidátů je takový pozoruhodný, jo? i u koalice spolu, když vezmeme takového euroskeptika nebo eurorealistů Alexandra Vondru a Luďka Niedermayera, který je spíše federalista, tak ten rostl je jako zřetelný a spíše roz, bude záviset na rozhodování těch frakcí jako takových, kde zase Češi mají omezený, omezený význam nebo omezené možnosti jako jejich rozhodování ovlivnit. Já spíš jako na si ty eurovolby nepřeceňujeme z pohledu tu zemský politiky, rozumíte? Já hnedka na to zareaguju. Teď jste řekl další výbornou věc, protože koalice spolu je skutečně myšmaš, no takže velkou otázkou, co Vlastně kde a jak budou prosazovat, protože oni prosazují přijetí eura migraci, někdo říká, že méně, někdo, že více. To je prostě. No Ale opravdu... typicky to euro s těma eurovolbama a... nějak jako nesouvisí. že jo? To, to jako, uh, O přijetí eura rozhoduje vláda, česká vláda, nikoliv že to k ničemu. No, uh, já si myslím, že je to velice klíčové a důležité. Já vám dám příklad. Pro třeba migrační pakt EU? V okamžiku, že by se změnilo složení Evropského parlamentu, tak lze v Evropském parlamentu znovu otevřít. Migrační pakt. To je, myslím, že velice mm -hmm. klíčové. Další věcí je, že v té frakci, protože my jsme frakce, která má na ty zásadní věci zcela jednotný názor a jsme jediná tato frakce, no. takže máme skutečně šanci prosadit ty změny. Navíc v té naší frakci, což je jediná euroskeptická vlastenská frakce, může být za, může být za Českou republiku pouze jedna strana a to je SPD. Mm -hmm. To znamená v případě, že by tam byl někdo třeba teoreticky za přísahu a tak dále, tak. Tak to bude pět let osamocený europoslanec, který neprosadí nic, a je to vlastně oslabení té myšlenky pro tu tak změnu. Vy jste zmínil Marine Le Pen, která se na politické scéně. Francie společně se svým tatínkem pohybuje desítky let. Teď se zdá být na vrcholu. Některé ty průzkumy jí dávají dokonce konce toho veřejného mínění jako tu, tu, první zlatou pozici. Řekněte mi, proč SPD takhle dramaticky neroste. Vy jste od začátku uh, jako v těch průzkumech jako velmi signifikantní, velmi silní. Začínali jste, tomu, na 7-8%. V těch volbách jste dosahovali na 11. Ty, co bychom si říkali, ty plány byly k 15. To jsme se tady o tom bavili mnohokrát. Ale ta realita je jiná. Teď jste pod deseti, tradičně, teď u posledních třech, čtyřech průzkumů pod deseti procenty, čím to je? No tak, dávají nám devět a půl přibližně, což je náš volební výsledek, který jsme měli ve volbách do sněmovny, takže jsme pořád na stejných číslech. Ale sám jste to popsal. Marine Le Pen, její strana společně založili její otec, od kterého se pak distancovala, tak existuje desítky let. A až když Francouzi viděli, kam to spěje, ta liberální politika, ta prounijní politika, jsou zahlecení migranty kriminalitou, pro normální pracující lidi se nedostává peněz a sociální péče, tak teprve v podstatě dávají zapravdu Marine Le Pen, ale je už trošku pozdě. U nás... Vy chcete naznačit, že to bude stejný se SPD. Až, až vám budou lidi dávat zapravdu, tak bude pozdě. Podívejte se do Rakouska naše partnerská strana, která je taky s námi ve frakci, je na prvním místě v preferencích. Jsou to rakouští svobodní, FPE, mají 25% preference a také. Až Rakousko, když je zahlceno migranty a mají tam obrovské sociální a bezpečnostní problémy, tak teprve ty strany našeho typu, které po celou dobu říkají pravdu, tak jdou nahoru, ale už je pozdě. To znamená, já předtím varuji, já říkám, podívejme se na západní Evropu, jsme před eurovolbami, migrace, Green Deal, cenzura, je to prostě velký problém a teď chtějí ještě práva VETA, zakázat nám auta se spalovací motory. SPD a... s a pojďme už teď Víte, se ale to je prostě to je to, co říkám. Jo. V těch eurovolbách se nerozhoduje o evropských tématech, protože o těch evropských tématech v zásadě nikdo nic neví. Typicky ten Green Deal se u nás smrskl na zakázání spalovacích motorů, ale tak to prostě tak. vůbec není. Tak teď mínění, vás mnoha politiků to takhle prostě je. Když se řekne Green Deal, tak je to zákaz spalovacích motorů a nic dalšího se jako neřeší. Hmm. Já já uznávám, že ten Green Deal je svým způsobem jako velmi ambiciozní, vy byste řekl fanatický, jo, tak já říkám velmi ambiciozní, vel, vy, možná řeknete fanatický. Asi by se nějak jako upravit měl, jo. Teď jde o to, jestli by se měl zrušit. No tak ty hlavní náklady na Green Deal, ty jsou trošku jiné v současné době. Jsou to ty náklady, které všichni vidíme na složenkách. Jsou to například poplatek za obnovitelné zdroje, jsou to emisní povolenky, které nám extrémně zdražují energie a samozřejmě i platby za energie, za vytápění a podobně podobně. Takže ty problémy jsou obrovské už dnes. Samozřejmě benzín, nafta, teď se bude, teď se bude zdražovat, přidává se tam ta biosložka, což také opět zdražuje. Teďka nevím, jestli jste to četl, během několika let má benzín a nafta na litr zdražit kvůli Green Dealu od 10 korun na litr, no, což je neuvěřitelné. To, ne, to, počkejte, to, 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 je to, to je tak, jo. Z mého pohledu ten Green Deal obsahuje evropskou dáň, jedinou evropskou daň, která se jmenuje emisní povolenky. Jo, to je v podstatě taková daň za znečištění a ty, ty, ty emisní povolenky se budou rozrůstat jo, i do vytápění, i k těm pohoným hmotám. To by byl důvod, ty emisní povolenky, proč by ta nafta a benzín měla se zdražit o 10 korun. Tohle byste měnil, ty emisní povolenky v tom Green a, tak Dealu? Tak SPD by zrušilo emisní povolenky a chceme vystoupit Vůbec. z green dealu, protože je protože je nerealistický vystoupit z green dealu, ale můžete jenom jak vystoupením z EU. To je prostě realita. Určitě, ale ale ještě ty emisní vám říct, cíří... povolenky mají Američané, Čínané, i když samozřejmě levnější, mají svůj systém jiný, ale nějaký systém emisních povolenek v těch velkých průmyslových zemích jako funguje. No ten unijní systém je nastavený velice špatně a chybně. A se s tím obchoduje, stala se s tím komodita na obchodování, takže nepřirozeně, no, takže nepřirozeně zdražili takže tady těch problémů, ta Evropa je trošku jiná. Ale já jsem zapomněl, nebo opomněli jsme odpověď na otázku, jestli evropské volby mají smysl. No mají, protože tady vás musím opravit, Pane řediteli, kdo odsouhlasuje složení Evropské komise a Evropského komisaře. No, ve finále Evropský parlament, to znamená, to je velice důležité. Ne, a pak, když se změní ne, složení Evropského parlamentu, tak už tam nebude fondel Lejenová a další Eurohujeři. To si myslím, že je zcela zásadní na pět let. No, ne, že by volby do Evropského parlamentu nebyly důležité. Já jsem jenom řekl, že máme 21 poslanců. Jo? 21 poslanců, kteří budou uh, v různých frakcích. Někteří budou eurofederalističtí, někteří budou realističtější někteří budou pro proti jako třeba vaši poslanci to znamená to není 21 jako Těleso 21 jako Čechů, kteří budou hlasovat. Jeden. No, já vás musím opravit, pane řediteli. SPD není proti Evropské, my jsme protiunijní, my jsme proevropští, my chceme spolu. No, práci já vím, souver... ale já říkám, Evropa rozná se Evropská unie. No, no to ale, ale není pravda, protože Švýcarsko je taky Evropa, Norsko taky a tak dále. A já vím, a já... ale myslíte si, že jsme v pozici jako Švýcarska nebo Norska, jo? že bychom si mohli no, počkejte, tak dovolit unijné... jako fungovat mezi jako samostatně neutrálně uprostřed, uprostřed evropských států. No, tak Švýcarsko ano, ale upřímně s jejich bankovním systémem, administrativním systémem, jako historií a bohatstvím si to můžou dovolit. No, Pane řediteli, no, no. tak já jsme mluvili o geografii, o geografickém umístění jednotlivých zemí, ale zabek, když už jste do toho zabrousil, proto my říkáme, posilme spolupráci v rámci V4, hmm. aby jsme vytvořili ten blok 65 milionů lidí a to by měla být alternativa té Evropské unii a my chceme spolupráci i naše frakce, chceme spolupráci svobodných a suverénních zemí bez diktátu Bruselu. To je náš hmm. My chceme spolupráci. My chceme volný pohyb osob, zboží, kapitálu, služeb, ale bez diktátu Bruselu. Ty čtyři, jste vyjmenoval ty čtyři jako ty, ty pilíře, na kterých byla ta spolupráce, volný pohyb osob, kapitálu, služeb, na kterých to bylo ale, už je to jinak, ale, ale upřímně ono se to rozrůstá dál a dál tou, tou, tou evropskou legislativou, která se překlopí do našeho národního no, no a, roz, a rozrůstá se to zrůdně. Znova se vracíme k tomu Green Dealu, to jako migračním, migračním, to... migračním, migračním paktu EU no, pane to je šílený. ne, já myslím, to rozrůstání různých pravidel, které jsou potom společné pro všechny evropské země, když je přijme Evropský parlament. Já si myslím, že když ta pravidla jsou rozumná, takže třeba volný pohyb občanů, evropských států. No tak já myslím, že to je vhodná věc, nikoli volný pohyb nelegálních migrantů po našem území, což je dneska Evropská unie. A uh, určitě je také dobré, třeba když můžeme mít výměnu s boží volnou a tak dále. Ale to, aby jsme si národní legislativu v jiných oblastech už tady určovali sami, to si myslím, že je velice zásadní, protože podívejte se jak na migrační politiku, tak tu energetickou politiku, ale i na právní záležitosti. To prostě je, um, já myslím, že ty reprezentace, které jsou zvoleny v těch jednotlivých zemích, ty nejlépe reflektují, to mínění a ty tužby hmm. těch jednotlivých národů. A teďka vidíte, že třeba paní Jourová znutí, ano, která je eurokomisařkou, tak vlastně uh, peskuje a vlastně se uh, šikanuje polské a maďarské vlády šikanovala, mm. které jsou no, ona, legitimně ona, zvolené. Ona, ona měla růf, v tom svém to komisariátu ty evropské hodnoty. Jo. Ono, a co mě, to je? No jo, to, no. Je, to, je právě ono. No na mě to působilo dojmem, že jsme si nedokázali vyjednat jako eurokomisaře se silným jako portfoliem, jo, třeba ekonomickým, jo, nebo tak, nebo hospodářskou no. soutěž. Že jsme si vyjednali takový, takový portfolio evropské hodnoty a právní no. stát, který jsou určitě jako důležitý, ale upřímně moc mocensky silný to není. A no teď ne, ta otázka. Ne, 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 ale já to, dělá, to dělá zarágova. paní Eurová. Jo. A teď ta no. otázka. Uh, ono se na to zapomíná, my budeme mít jednoho Eurokomisaře. Uh, máte představu o tom, uh, jaký portfolio si dokážeme vyjednat. Jo? Protože z mého pohledu to vypadá tak jako divně. Na jedné straně stan říká, že jim to bylo přislíbeno, že oni tu nominaci budou moci udělat. A to, bylo, to jim bylo přislíbeno v době sestavování vlády a ta legenda k tomu má být taková, že mají málo ministrů, respektive maj, mají srovnatelně ministrů jako Piráti akorát mají daleko víc poslanců, takže k tomu dostanou první eurokomisaře. Oni tam chtějí dát paní Nerudovou, pokud jsem to dobře pochopil. Proti tomu stojí část ODS a část ostatních a vy samozřejmě jako opozice. Máte už představu, kdo by tam teda jako zase, to ono už jako nejvyšší čas, jo? Ono ho nominuje vláda, ale jako upřímně, no. Mluvám si jenom jednu větu. Ty evropské hodnoty podle Bruselu oni je definovali. To je to, když jste pro unijní. Kdo je proti protiunijní a kritik Evropské unie, no tak řeknou, že nezastává evropské hodnoty, což je opravdu šílený takový přístup. To jim připadá takovou totalitu, mi to připomíná. A teďka k té, k té Evropské komisi. Tak naše frakce má jednoznačný postoj, už z minula. Naše frakce Identita a Demokracie, tak my jsme nenavrhli ani do diskuze žádného kandidáta na předsedu Evropské komise, protože my chceme rozpustit Evropskou komisi a vrátit se k té spolupráci svobodných a suverénních zemí bez diktátu Bruselu. To se asi uh, ale teda. No tak uh, je to náš politický postoj... Uh, Marin Le Pen je na prvním místě v preferencích, Charlemagne vyhrál volby, Matteo Salvini je člen vlády, Rakousí svobodní na prvním místě, Vlámský zájem, který je člen naší frakce na prvním místě, Belgii v preferencích a tak dále. To znamená, je to zcela legitimní názor obrovského množství i občanů západní Dobře, Evropy. Tak, takhle, a já, určitě a, se a k vám k to nepovede v tomto jako funkčním období Evropského parlamentu, v následujících pěti letech. Budeme bojovat, uvidíme, jaký bude volební výsledek. Naší ambicí je teďka, Marin Le Pen už na tom pracuje, už jednala s Orbánem, s Polským, kýmpis uh, jedná i s dalšími obrovskými stranami ze západní Evropy, abychom tu naší frakci co, nejle, co, nejvíce zvětšili, jako aby jsme si ještě více rozkročili a postavili se prostě těmhle těm bruselským šílenstvem. Znova upozorňuji, že ti jednotliví případní noví europoslanci, kteří by mohli z malých neparlamentních stran se tam dostat v České republice, tak je to v podstatě propadlý hlas, protože o, oni prostě nebudou členem žádné této frakce, uh, ani té naší, a nic neprosadí. Dobře, je to ztráta. A, co týče té eurokomisačky. To otázce, no. Co se týče eurokomisaře, podívejte se, sám vidíte, protože už v té, v té preambuli Evropské komise napsáno, že Evropský komisař nesmí hájit národní státy. To víte, že jo. No to ano, znamená, tak to, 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 od začátku to bude loutka, a které bude přiděleno nějaké portfolio. A paní Jourová připomíná její citát, to je asi dva roky starý citát, když se jí ptali, odkud se vzali ty dokumenty, odkud se berou na Evropské komisi dokumenty k jednání. Ona řekla, že neví. Ona řekla, že neví, kdo to připravuje. Ne, no tak to je teda ne, síla. Nevím, asi má nějaký sekretariát ředitelství ne, kabinetu ne, ne, a podobně. on to tam podstrukuje někdo od tý von Leyen a oni potom no, to no. tam mají před sebou a asi tam je nějaký systém v oběhu těch dokumentů, ale do toho, do toho no. se nechci vrtat. A ještě jednou tu otázku, co by jsme měli jako Česká republika teda v té Evropské komisi jako zastávat nebo mít eurokomisaře, který má v portfoliu dvoj, dvojtečka? Z vašeho pohledu nic? Já myslím, že Evropskou komisi je potřeba zrušit, protože já tady mám u Ruši. sebe Ruši. seznam dosávaných eurokomisařů a jejich portfolií. Můžu se zeptat, co pozitivně oprosadili pro Českou republiku? Nic. Ve případě pana Teličky, který byl potom europosláncem zahnutý, ano, dokonce tak špatně vyjednal uh, z, uh, podporu zemědělství České republiky, že na tom český zemědělci jo. doplácí dodnes. Máme v průměru o 1,7. O dobře, dobře, dobře. Méně. No, já vím, jako to teličku ani eurovou rád nemáte, předpokládám, Vladimíra Špidlu to není, taky ne. A to byl takový čas, já eurovou. říkám fakta. Dobře. Já bych chtěl, aby, jsme mě, aby nás všude ve světě zastupovali lidi, který, pro který je Česká republika na prvním místě. To, já to chápu, ale já jsem se ptal, co tam Evropská mají dělat. Já tomu rozumím, ale já jsem se ptal, co tam mají dělat. Jo? Je to k otázka. k ničemu. Pojďme teda k domácí politice. Ty volby budou zcela evidentně takovým referendem o vládě, respektive nejvíce sledujeme, jestli vyhraje ANO nebo SPD, tedy, tedy nebo koalice spolu a jak dopadne SPD a jestli se tam dostane uh, pan Turek s přísahou a motoristé sobě a jestli se tam dostane stačilo, uh, vedený Kateřinou Konečnou. V zásadě nic jiného nikoho nezajímá. No, Vás? Uh, no já jsem teda uh, koukal... Teď, Kdo to na, vyhraje? Já jsem teďka koukal na aktuální rozhovor o pana Turka, a on na odpověď, jestli má být Česká republika v současné situaci členem EU, řekl, že ano. A pak řekl, že podporuje adopce dětí homosexuálními páry. No takže to je příjemné. To, to, běhá nějak po, Facebooku, jsem viděl tohleto video. No, týden no. starý rozhovor, týden no. starý rozhovor. To znamená, proč to říkám? Já jsem rád, že se ukázalo zásadní programové rozdíly mezi SPD a tou koalicí přísaha motoristé sobě pana Turka. To samé říká pan Reichl z Pro, že chtějí členství v Evropské unii. Říkají, že je to v říká to i pan Turek, říkají to i další. No to znamená, SPD je v tomhle tom jedinečné a já si myslím, že nelze ukončit prostě Green Deal a nelze ukončit tyhle ty záležitosti migrační pak bez toho, aby jsme si jasně k té otázce postavili. SPD prosazuje referendum, refer, právo na referendum o Evropské unii, včetně hmm. těchto otázek, co se týče vystoupení se. No to přitvrzujete, zcela evidentně vás tahle otázka jako diskvalifikuje v tuzemské politice, protože kromě vás to nikdo nechce, že jo? No tak. A nevadí vám to? Já si jako? myslím, že nás to spíš kvalifikuje, protože na jednu stranu, když slyšíte teďka před volbami, že někteří politici mluví kriticky o Green Dealu, je to například hnutí ano, přitom sami proto ve vládě, když oni byli ve vládě, tak proto hlasovali, tak to já, já jako považuji, že je trošku s úsměvem SPD má, no s takovým trpkým úsměvem SPD má konzistentní stanovisko. Já vím, ale on se v tom nikdo nevyzná. Jako hnutí ano v roce dva, 2020 a v roce 2021 ovládalo vládu Mohli jsme se tehdy zdržet, nebo mohli jsme to zablokovat, ten Green Deal, tu, tu sadu těch dokumentů, ale byli bychom jediný v Evropě, tak jsme to nezablokovali, tak jsme to nechali jako projít, nebo oni to nechali projít, teď to jako kritizují. To máte pravdu, že tehdy nehlasovali proti, protože to by znamenalo veto, nechali to projít, teď to jako kritizují. Možná chtěli nějaký část, to je jako pravda. No, no, ale... to, takže já si myslím, že spíše SPD má výhodu v tom, a jsem rád, že to naši voliči vidí, že máme konzistentní stavu. Nemáme ohebnou páteř a máme odvahu říkat pravdu. Týká a kdo se to vyhraje nás... podle vašich... In... Týká vůzkům. se to i přístupu k, i přístupu k Ukrajině. My říkáme jasně peníze Čechům a ne Ukrajině a Ukrajincům. A prostě říkáme to celou dobu. A já myslím, že to občané vidí a, a my prostě neměníme tak, tak dobře, rád. chápu. Podaří se teda koalici spolu prolomit to prokletí, že v těch evropských volbách vždycky vyhrají ty opoziční strany. Pokud vím, zatím to tak vždycky bylo. jo? No, já by byl rád, aby občané přišli co nejvíce k volbám a já bych byl rád, aby to bylo takové referendum o, o fialově vládě, takže já si přeju, aby to koalice spolu nevyhrála. E, vidíme, že teď jsem viděl nějaké průzkumy, že hnutí ano nějakým způsobem neposiluje. E, takže je tam nějaký 25-26 e, referencí koalice spolu 22-23, takže už je to celkem jako na dostřel, takhle to je. No, takže uvidíme, jak to reálně, reálně bude. Já bych si samozřejmě přál, jsme vystavili vysvědčení fialově vládě, proto bych chtěl znovu poprosit naše voliče, abychom necíštili hlasy, co týče vlastenských a konzervativních voličů, protože hlas SP pro SP nepropadne a, a přijďme k volbám a pojďme se vyjádřit také o fialové vládě a tím dáme vysvědčení. Hmm. A za rok jsou tady parlamentní volby. S čím půjdete do, do voleb jako hlavním tématem? Jo, ono už to teď je, protože předpokládám, že do těch voleb podzimních, které budou v září, to znamená senátní, krajský, tam už ty témata budou stejný jako na těch parlamentních, které pak budou prostě na. Ne? No tak, jestli to mám říct v jedné větě, cílem programu SPD je, aby čeští občané měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti a Česká republika na prvním první místě. místě. To je takhle, a... když to řeknu v jedné větě, to znamená potřeba ukončit fialovou vládu, přestat posílat ty obrovské miliardy do zahraničí pro zahraniční zájmy a, a prostě ty peníze udržet v České republice a zlepšit servis pro české občany, to zná zdravotnictví, školství, sociální služby. A ty Musíte miliardy, které posíláme do zahraničí, to myslíte co? Tak už jsme se o tom tady bavili hodněkrát. Já myslím, že je zbytečný nakupovat předražený stíhačky F-35. Sám víte, že Slováci jednají o F-16. Maďaři podepsali před pár měsíci Gripeny. Vyť jsou to stejné země ve v pro Česká republika. Pro česká vláda, Fialo vláda nakoupila F-35, které dokonce oni nakoupili stíhačky se schopností nosit jaderné zbraně. To je opravdu zarážející. No a samozřejmě, se týče Ukrajiny, je potřeba, oni se chlubí tím, že posílá česká vláda nejvíc peněz na Ukrajince a Ukrajinu. To je přeci úplně zcestný. jako tady nemají lidi, prostě tady je nedostatek lékařů, nedostatek léků, tady prostě duchovci uh, mají špatné životy. Uh, SPD říká, pojďme se postarat ne, ne, o české tak občany. znáte mě, že jsem realista, ale že tyhle ty jako přílišní zkratky mediální moc nemusím. Jo? Říká, no tak mám na to minutu na odpověď. No jasně, pohodě. říkat, jako, že podporujeme Ukrajinu, zatímco bychom ty peníze měli dát českým duchovcům. No, smutu, je to, je to, to, to asi pra, to je asi možný, ale no, no jsme se jako vyčlenili z toho společenství mezinárodního který uh, jako podporuje Ukrajinu v boji proti tomu agresorovi, ale o tom bylo jako mluvit úplně. A proč nechci... bychom se vyčlenili sousední Rakousko. Podívejte se na sousední Rakousko. Sousední Rakousko je neutrální zemí, která není ani členem NATO. Proč bychom se vyčlenovali? Podívejte se na Rakousko. No, Buďme jako Ukra... Rakousko. no, akorát my nejsme, my jsme členem NATO a nejsme by... neutrální zemí. Mně by se líbilo, kdyby jsme byli neutrální zemí po vzoru Rakouska. Řeknu to, to upřímně. To, to říkáte opakovaně, akorát Krasná, se za, mírová to země. to, to se za našeho života nestane, že jo? To asi jako těžko. Doufám, že jo. Um, jako tu českou zbrojní iniciativu oni se hodně jako mluví Prezident Petr Pavel to, myslím, v lednu oznámil na Mnichovské bezpečnostní konferenci, že se seženeme 800 tisíc, pak se říkalo milion, pak ještě možná ještě víc, milion a půl těch dělostřenských granátů. Z povahy věci bylo zřetelné, že to jsou bývalé sovětské výrobky, že jo, ty, ty, ty granáty. Teď se objevují zprávy, že za a, asi 50 z toho je nefunkční, že to vyžaduje jako opravu, jo, že jak, jak to zrepasovat. A potom údajně e, zejména v Maroku, o tom se hovořilo, tam nakupují i rusové, jo? takže ty sklady těch zbraní fungují tak, že kdo dřív přijde a víc zaplatí, e, tak ty granáty dostane. E, jim je to jako celkem jedno, jestli to koupí rusové nebo ty druhý, a kam to bude lítat, jestli zleva do, zleva do prava. Já doufám, že to dobře dopadne, že to nebude mezinárodní blamáš, ale začínám mít trošičku jako pochybnosti. No. no ty pochybnosti jsou na místě, velice dobře jste na to upozornili, už se o tom mluvilo před pár měsíci, že právě v těch skladech a v těch afrických zemích přesně nakupují rusové, nakupuje tam Evropa, tak že v postatě, kdo v no, podstatě, je 30, 30 let starý, jako granáty, no, jsou jich jako miliony. No a oni to prodávají. No a samozřejmě Evropa tahá za kratší konec, protože Evropa je zadlužená, až pouši vydává dluhopisy, nemá peníze, zatímco ruská ekonomika roste. Takže tohle to opravdu není cesta. To je zvláštní. No je to tak, Evropská unie teďka vydala už dluhopisy, jsou to například ty dluhopisy, to jsou prostě biliony korun Next Generation EU se splatností až do roku 2058. Evropská unie je úplně bez peněz, je to dluhová unie. No takže to je jako problém, všechno se kupuje na dluh, ale hlavně chci říct, že... No, pane ale že... tak se to nepřáníte těma zkratkama. Vy jste jako vzdělaný člověk, jo, to takhle úplně jako není, že jo. No, je to tak. Jo, tak... No a, a nemusíme to splácet? A nevzali se ty dluhopisy? No vzali, ale jako Evropská unie má svoje příjmy z příspěvku jako národních států. No ty má, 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 svoje výdaje, což jsou zase platby svým členům a některé potřeby financuje úvěry. Je to standardní věc, že jo, to, to dělají. No všechny je, státy světa a uskupení Evropská unie to dělá také. No tak dneska jo. je to, pane řediteli, tak, že Francie, Itálie a Španělsko a Francie, to je teďka velký téma zadlužení, obrovský zadlužení. No, uh, se klesl rating no, roku, tak už jim už jim nechtějí ani půjčovat za normálních podmínek, proto se ty, ty dluhopisy musí vydávat v rámci EU a ručit musí všichni, aby to vůbec nespadlo, spadlo, už aby to neskrachovalo. No, ta eurozóna, takže to je velký problém. Ale co se týče toho nákupu zbraní po světě. No, no tu českou iniciativu. No, to je. Já vy, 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 vy mi vždycky ujedete. K... No, tak já jsem, já jsem velkým kritikem té iniciativy, protože fialová vláda lítá vládníma speciálama za obrovské peníze. I úředníci fialové vlády lítají po světě nakupovat zbraně pro Ukrajinu. Zatímco teďka máme tady zprávu, že že 1,6 milionů občanů je ohroženo v České republice bytovou nouzí a 160 tisíc občanů se nachází v, v bytové nouzi, zrychlilo zdražování, opět v dubnu zrychlilo zdražování o 2,9%. Víme, že nejsou, že nejsou léky. Jako míra nejsou... inflace 29%. Ano, to No takže v podstatě Fialová vláda absolutně neřeší problémy českých občanů České republiky a řeší jenom Ukrajinu. No, absolutně Já nevím. Myslím... Uh, pane Okomuro, ten náš čas je u konce. Já vám děkuji za to, že jste přišel a přeju vám teda úspěch ve volbách, ať se daří. Děkuji moc a těším se zase na setkání.